Zdravím, dost možná se k vám doneslo, že od července 2026 by měly být nějaké nižší zálohy pro osoby samostatně výdělečně činné neboli pro podnikatele. Dost možná vám přišel ze sociálky i takovýhle dopis, který to vlastně už nadpisu potvrzoval, jenomže když jste se do něj začetli trošku podrobněji, zjistili jste, že je psán takovou tou klasickou sociálkovskou češtinou, které není úplně na první dobu rozumět, ale nebojte se, všechno vám vysvětlím v tomhle videu. Řekneme si, jestli se vás to vůbec týká, to snížení záloh na sociálku. Řekneme si, kolik případně ušetříte a také si řekneme, co proto případně musíme nebo musíte udělat. Pojďme se na to společně podívat. Podíváme se nejdříve na první okruh osob samostatně výdělečně činných, na které se to snížení záloh vztahuje. To znamená, vztahovalo by se to na vás, pokud byste podnikání měli jako hlavní činnost, čili nikoliv jako vedlejšák, nikoliv jako tu vedlejší činnost, nejste v režimu paušální daně a zároveň platíte tu úplně nejmenší možnou zálohu na sociální pojištění, což je v roce 2026 5720 korun. Čili pokud splňujete všechny tyhle ty tři podmínky, tak pro vás mám super zprávu, protože od července 2026 se vaše měsíční záloha na sociální pojištění snižuje o 715 korun měsíčně, takže budete od července platit jenom 5005 korun českých. To je hezký, ne? Čili můžete si rovnou zmínit trvalý příkaz k úhradě a od července platit jenom tuhletu nižší částku, ale pozor, ono to nekončí. Ten vlastně předpis, který způsobil tohleto snížení záloh, způsobil také to, že za první pololetí ta záloha měla klesnout na 5420, čili o 300 měsíčně méně, takže pozor, máte u sociálky 6x300 přeplatek, 18 přeplatek. O ten přeplatek můžete do konce roku 2026 zažádat písemně, anebo můžete ten přeplatek vyřešit, až budete podávat přehled OSVČ za rok 2026. Pokud byste snad chtěli slyšet moje doporučení, jak postupovat, především bych rád upozornil, že se pořád jedná o zálohy. Není to finální platba na sociálku za rok 2026, takže pokud to znáte, víte, že ty zálohy je sice jedna věc, ale druhá věc je, jak vám vyjde celkové pojištění. Čili pokud víte už teď, nebo předpokládáte, že víte, že váš zisk za rok 2026 bude plus minus podobný jako loni, čili v roce 2025, a nebo pokud dokonce vidíte, že se vaše podnikání za rok 2026 řítí do ztráty, to znamená, že budete tak muset zaplatit tu minimální výši sociálky, můžete požádat o vratku toho přeplatku za první pololetí 2026 klidně hned požádejte. Pokud předpokládáte zisk vyšší než loni a nebo si nejste jistí, jak ten rok 2026 vlastně dopadne, tak plaťte ty nižší zálohy od července, čili ne 5720, ale jen těch 5005 a ty případné přeplatky za to první pololetí vyřešte až na přehledu OSVČ za celý rok 2026. To je takové moje doporučení. Pokud jste v té situaci, že víte, že byste zbytečně u sociálky sušili peníze a chtěli byste ten přeplatek vrátit hned, proč ne? Pojďme se podívat, jak to může vypadat. Důležité je, žádáte na vaší sociálce a to volnou formou, žádný předepsaný formulář na to není. Asi bude ideální, když tu žádost pošlete přes datovou schránku jako datovou zprávu, a nebo to také můžete zkusit přes e-podání České správy sociálního zabezpečení. No a pokud byste chtěli, jak to vypadá, tak to může vypadat takhle úplně jednoduše. Nahoru napíšete nějaké svoje údaje, napíšete tam adresu a ID datové schránky té vaší sociálky a pak stačí jenom žádám vás o vrácení přeplatku na zálohách na důchodové pojištění OSVČ za měsíce 1 až 6 2026 ve výši 18 stovek. Přeplatek zašlete na můj bankovní účet číslo tolik a tolik, děkuji, vaše jméno a nezapomeňte tam uvést variabilní symbol, což je vlastně identifikátor, pod kterým vás sociálka primárně najde. Takhle bych tedy postupoval u tohoto prvního okruhu OSVČ. Jenomže to nestačí, ono se to vztahuje i na nějaké další osoby samostatně výdělečně činné, to snížení záloh, a to sice v případě, že jste v roce 2026 osoba samostatně výdělečně činná v režimu paušální daně, že platíte tedy sociálku, zdravotku i daň jednu jedinou částkou ve výši 9984 korun měsíčně a jste tedy v prvním pásmu té paušální daně. Tam je to možná dokonce ještě trošičku jednodušší, takže pokud všechny tyhle tři podmínky zároveň splňujete,
potom vězte, že se vám od července 2026 ta celá platba paušální daně snižuje o 822 koruny měsíčně, takže od července budete platit na místo těch původních 9984 korun jenom 9162 koruny. I tady bych tedy doporučoval a připomínám, změňte si trvalý příkaz k úhradě od července, abyste zbytečně neplatili moc, ale ono to zase nekončí, ono to pokračuje. Tahle ta změna pro osoby, které jedou v režimu paušální daně, platí vlastně jakoby zpětně, takže máte u finančáku přeplatek 6x822 koruny, čili 4932 koruny. To už je docela zajímavá částka. A co s tím? Jsou dvě možnosti. Buď o ten přeplatek můžete snížit nejbližší vaši platbu paušální daně, to znamená za červenec nebo za nějaký další měsíc do konce roku 2026, což je podle mě jednodušší a elegantnější řešení, a nebo můžete požádat o vrácení celého toho přeplatku, ale tam musíte čekat až na skončení roku 2026. Vrací se to jako daňový přeplatek na daň z příjmu za celé zdaňovací období. Takže pokud byste zase chtěli slyšet nějakou moji radu nebo moje doporučení, máte tam ten přeplatek ty 4932, ale finančák ho bude sušit a vrátil by vám ho až někdy na začátku roku 2027 nejdříve. Čili bylo by, myslím si, lepší o ten přeplatek zaplatit nižší paušální daň za některý z měsíců počínaje červencem a konče prosincem 2026. Takže pokud to chcete udělat hned, zrušte trvalý příkaz k úhradě v červenci, čili mělo by původně odejít 9984, zrušit. Do 20. července 2026 zaplaťte za ten červenec jenom 4230. Pokud se ptáte, kde jsem tu částku vzal, tady je to vysvětleno. Je to ta snížená paušální daň minus ten přeplatek, takže 4230. No a od srpna do prosince už platíte tu novou výši paušální daně 9162 za každý měsíc vždycky do 20. dne v tom příslušném kalendářním měsíci. Takhle bych postupoval já. Sice bych peníze fyzicky zpátky nedostal, ale za některý z měsíců bych zaplatil o těch skoro 5000 korun méně, takže bych vlastně ušetřil, vidíte. Možná přemýšlíte, že do té první skupiny, do toho prvního okruhu nepatříte. Prostě protože platíte vyšší zálohy na sociálku. Do toho druhého okruhu také nepatříte, prostě protože buď nejste vůbec paušální daně, a nebo jste ve vyšším pásmu té paušální daně. Takže otázka zní, co v případě, kdy zkrátka ani jeden z těch okruhů OSVČ se vás netýká. Vysvětlím, ale asi se vám to nebude líbit. V takovém případě se vás prostě jednoduše snížení těch záloh netýká, vůbec se to na vás nevztahuje. Takže zálohy nebo tu paušální daň musíte zkrátka platit tak, jako doposud. Týká se to jenom těch osob v prvním pásmu paušální daně nebo jenom těch osob, které nejsou v paušální daně a platí tu minimální zálohu OSVČ na rok 2026. Tak to prostě je. Takže tohle bylo vlastně o snížení záloh na sociální pojištění o července 2026. Pokud se vám tohleto video líbilo, pokud vás zaujalo, budu moc rád, když dáte like, budu rád i za nějaké vaše komentáře. Pokud si myslíte, že by se tohle video mohlo hodit někomu z okruhu vašich známých, rozhodně to sdílejte. No a pokud ještě neodebíráte kanál Praktické účetnictví, budu vděčný za odběr. Pokud vám tohleto video pomohlo, pokud vám snad ušetřil čas nebo peníze za konzultace někde jinde, budu moc rád, když mě pozvete na virtuální kávu prostřednictvím tohohle QR kódu nebo pomocí tohohle odkazu a podpoříte tak vznik dalších podobných návodů a podobných videí. Předem vám moc děkuju. No a to je skutečně všechno, takže díky, že jste se dívali a budu se těšit na setkání s vámi u nějakého dalšího videa tady na kanálu Praktické účetnictví. Zatím se mějte pěkně.